My, nezávislí, chceme řešit příčiny problémů, ne pouze hasit následky. Hudba je můj život a chci, aby vše ladilo také na přerovské radnici. 20 let léčím lidi. I Přerov potřebuje léčbu. Vždy jsem tu žil mezi slušnými lidmi. Chci, abychom v Přerově měli slušné spoluobčany i do budoucna. Zlepšování kondice je mým denním chlebem. Chci do lepší kondice dostat i Přerov. Jako ortoped chci postavit Přerov na vlastní zdravé nohy. Denně pomáhám řešit problémy dětí. Teď bych ráda pomáhala řešit problémy našeho města v oblastech, které jsou mi profesně blízké. Vždy jsem hájil barvy Přerova a chci v tom pokračovat i na jiném hřišti. Chci udělat vše proto, aby i mé děti měly důvod prožít celý svůj život stejně jako já tady v Přerově.